Při rozborce zbraně nejdříve vyjmeme zásobník a zkontrolujeme nábojovou komoru. Poté stiskneme odpružinou západku a oddělíme pažbu. Dále můžeme pokračovat bez nástrojů, ale je vhodné použít například větší minci. Vmáčkneme a pootočíme. Zátkou, která je odpružená vratnou pružinou, vyjmeme vratnou pružinu. Dále stáhneme závěr do této pozice, kde je možné oddělit od něj napínací páku. Demontáž hlavně probíhá tak, že zatáhneme za odpružinu čep, povolíme hlavně výjimku.